Nazdar lidi, já vás vítám u tohle dílu, myslím, je to 19. díl, jo, je to 19. díl. A já jsem tady v tom našem dole, protože jsem našel diamanty, tak bych si je chtěl vytěžit tím naším super ultra krumpáčem. Ale samozřejmě, že půjdeme vlastně do té jeskyně, mám, už se mají připravený, mám nějaký krumpáče u sebe, torče, cobblestone, kuřátka a udělal jsem si štít, štít, bože, armor. Ale v prvním si teda vykopem ty diamanty. Vykupem si ho zrovna tímhle krumpáčem, protože je to ten náš super krumpáč na vlastně ten důl, protože má fortune. A takhle to teda vypadá, je tady teda ta jedna lajna, takhle a takhle. A takhle vedou prostě cestičky a mezi nimi rozmezí tři bloky. Je celkem sranda, že tady na tu stranu jsem nenašel žádný diamanty. A je tady myslím 6 cestiček a ani v jedný diamanty. Tak jsem se rozhodl, že půjdu kopat tady na tu stranu a pouze dvě cestičky a v každé byly diamanty. Takže se vydáme sem. Tady myslím hned by měly být nějaký diamanty, jo, už jsou, už je vidím. A proč zrovna tímhle krumpáčem? No tenhle krumpáč má fortune 3, neboli štěstí 3, což znamená, že z jednoho diamantu může padnout víc jak jeden. Takže schválně, jestli budeme mít štěstí 3, dobrý, a 3, myslím, že tady byly 2, 2, 3, tak to se nestih, dobře. Čup, pojďte. Myslím, že těch bloků diamantů tam bylo 6 a mám z nich 16 diamantů, což je fajn. Což je jakože hodně fajn. A proč ty diamanty těžím? No, jelikož to jsou diamanty a já mám diamanty moc rád a vy určitě taky. Ale hlavně ho budu chtít dneska si z nich udělat meč diamantový. Jak vidíte, tak mám aj... Už jsem si jsou diamanty a to je lapis. Jej. Tak mám aj... Ježišmarja, co to je za cestu tady? Ah, tady jsou. Tak mám i 38. level, abych si mohl ten svůj meč i nějak oenchantit. Tak jo, jdem kopat. Takže 3, 1, 1, 2, 1, 2 asi teda nejspíš. Dobře. A ještě by tu měly být jedny. Jo, přímo nade mnou. Šup, šup. Teď jen doufám, že tam nebude láva. Ne, nebude, fajn. A víc diamantu jsem teda nenašel, zatím. Ale určitě nějaký ještě najdem, takže počítal jsem to předem, bylo tady vlastně 17 bloků diamantů. Bloků, jo, bloků, fajn, řekl jsem to dobře. A my máme z toho 38, což je teda víc jak stack, skoro 40, takže já bych řekl, že to celkem super. Mám tady asi někde zombíka a nechci se s ním párat, takže si rychle vylezu nahoru. Rychle, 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 šup. Šup a šup, ten svůj super krumpář si schovám. A půjdu si udělat teda ten meč, rovnou si ho oenchantím a vydáme se teda do té naší jeskyně, co jsme tam našli. Protože byla celkem zajímavá. Zajímalo by mě tam teda, co tam bude. Mohl by tam být nějaký spawner nebo důl. A já mám zase zombíka tady v té svý houbové farmě. A i pavouka. Bohužel se mi tam rodí, je tam prostě tma, aby ty houby mohly růst. S tím nic neudělám. Je to tak. O, zapomněl jsem si udělat ten meč. Tady čikitě jsem udělal, už jsem mi odstranil tu bednu a dal jsem mi tu. Čokoládový, co to melu. Černý blok hlíny, že jo, čikito, no jo. Tak, hodna čikita. Teď si udělám ten meč, nemám tyčky samozřejmě, takže si budu se udělat i tyčky. Šup šup, to jsem dal křivo, nevadí. Tada, máme diamantový meč a zbytek si schovám. I ty diamanty, šup. Wow, 37 diamantů, super. A jdem si to teda oenchantit. Chtěl bych teda plný level, takže 38 do toho meče. Takže tady asi chvilku ještě pobudem. 36. 34. Ne. 36. Já chci 38. Prosím. No tak. Ne, nebudeš tam prostě. 34. Halo, 38, nebo aspoň 37, alebo dobře, spokojím se s tou 36. A teď už mi tady nepadne ani 36, no 35. No tak, si dáš srandu, ne ze mě? Já tady nemám plno času na tohle, jakože. Ježišmarja, 36, já jsem to přeskočil. Zase? No tak, jo, 37, fajn. To si děláš srandu, jenom smite 5? To jakože to se nepovedlo. Takhle smite 5 se hodí proti zombíkům a kostlivcům a takový tý hnusný havěti. Takže aspoň něco. Myslím, že ta jeskyně byla tímhle směrem. A je to diamantový meč a na něm aspoň nějaký enchant, takže i tak. To
celkem v pohodě. Doufám teda. A tenhle díl bude bez tebe zase dlouhej, protože už jste si určitě všimli, že když já začnu kopat nebo prozkoumávat jeskyni, tak se od toho prostě nedokážu odtrhnout. Je to taková moje úchylka asi, nebo já nevím, jak to říct. A mám v pokoji Messerschmitta. Doufám, že mě nebude otravovat. Kdybyste slyšeli bzučení, tak už víte, co to je. Prasátku. No, to je jedno. A tady byla teda ta jeskyně. Jo. Budu aj částečně těžit, ale jenom železo, zlato a kdybych našel redstone a diamanty, tak jenom to. A, železo. OK, to vezmu. Protože jsem si všiml, že mi začíná docházet železo. Což mě moc nepotěšilo. Spíš mě to vyděsilo. Šup, teď jsem si tady odkopal torč. To se omlouvám. Tady by mělo být ještě... Ne, nebylo. Jo, tady byla ta obrovská jeskyně. Taková ta strašidelná. Tady mi minule bouchl ten creeper do ksichtu. A tady máme zombíka. Na jednu ránu, super. Aspoň něco. A tamhle je Kostě a taková menší party. Ano. A pak creeper. Fuj. Toho už na jednu ránu nedám, bohužel. Protože na pana creepera smite neplatí. Sválně, jestli vyskočím ve skoku. Jo, on to přežil. Nějaký silný. Vylepšený. O, tady je hodně železa. Tady jsou i zombíci. Tady je ještě jeden. No, pojď, pojď. O, já jsem na to přímo na tebe jsem spadl. Tady si vezmu ten kousek železa, jeden jediný blok. Dobře, mám ho? Nemám ho samozřejmě. Tady bylo ještě někde, tady jsou šípy, maso. Dám si sem pochodeň. Neboli torč, neboli svíčku, neboli prostě světlo. Šup, pojď sem. Další. Juuu. Písek. Písek? Že? To jsem asi hodně blízko vody, jo? Ten šíp ke mně nechce jít, ale jo, chce. Má mě rád, já to vím. Tak, rychle, kopej. Kopej, kopej. Šup. Zajímavé by mě, co najdu. Prostě celkem mi bodlo, když jsme našli nějaký krásné věci. V podobě opuštěného dolu, to už by vážně ten už bych potřeboval, jelikož jsme vlastně v 19. dílu a furt nemáme žádný opuštěný díl nemáme, no. Což mě trošku štve, protože tam jsou vlastně jeskyní pavouci a takový podobný havětí. A jsou tam melounový semínka a ty bych chtěl nejvíc, protože já miluju melouny, sazení melounů a udělat takovou tu super melounovou farmu. To mě strašně baví. To mě hodně bavilo. Pojď sem ke mně, pojď. Tak, takže tahle schodba už je prozkoumaná a teď to vede jenom tam dole. Takže se vydáme dolů. Tady je to strašidelný, je tady uhlí. Byl tady Kostě, já jsem ho viděl. Ale teď se někam ztratil, tady je nějaká cestička, ale nemůžu se tam dostat, už tam jsem. Železo. Mě zajímalo, kde se sakra probůh konec. OK, takže tady je konec. Já chci se mi přiknout. A pane bože. Dobrý, jo, fajn, pohoda. Ne, vrací se to. Ne, fajn. OK, nic se nestalo, jako by se nic nestalo. Jo, tady jsem vlastně na začátku. OK, tak jo. Ach jo, to se zase vrací. Ježišmarja, kdybych se ozvalo takový divný, podivný zvuk. Ježiši. Pane bože. Tak, kopej to železo, kopej. To jako nedošáhnu, tak si pomůžem jedním blokem, dobře. Bych teoreticky mohl těžit i ty suroviny v tom svém dole, že? Ale to by potom nebyla taková sranda, jakože bych tady chodil na slepo. Zombík. Je tam zombík. Kostlivci. Bože. Bože. Bože, pan creeper. A to byl zombík, jo, vidím. Obnovíme torč a půjdeme se podívat, co tady je. Tady není nic, až na pana zombíka. Šup. Další. A další. Živý zombie spawner. No. Kdyby to byl zombie spawner, tak už ho jenom osvětlím a nechám ho být. Jelikož farmu na zombíky už máme. Dneska jsem tam strávil pěkně dlouhou dobu. Takže jsem myslel, že to bude rychlejší, ale
Dvakrát se mi to nepovedlo je namačkat a pozabíjel jsem si asi tak možná 70 zombíků jsem tam měl a pozabíjel jsem si je, že jo, omylem. Takže nic pěkného, byl jsem z toho takový. Prostě jsem byl nasraný, abych to řekl takhle. Tady je co? Tady není nic. To je nějaká chodba. Chodba. Aha, ona vede jenom dolů. OK, a byl tady železo. Takže si ho vezmem. Šup. A byl tam Kostě. A tam je pan Creeper, a pan Kostě a pan Moc. A nějak moc světla. No jasný, tam je láva. Wow, tam jich je. Wow. Oh, takhle ze tmy. Kam zmizel? Pavouk. A, panebože. A, panebože, pavouk. A, pavouk. Kostě. Umři. Teď. Tak. Rozsvítit rychle. A, pan kostlivec. Já takhle ho obejdu, jo. Fajn, tamhle je další zombík. Tak. Tady ještě tady toho. Jo, zjel jsem do lávy. Tady pana Creepera musím sejmout a pana Kostiu, hlavně mi tam nesmí zhodit. Jo, oni by šli po sobě, kostlivci. A, pane bože, jdou ze všech stran a další. No já nechci spadnout do lávy, ne, že mě zhodíte do lávy. Tak. Vše torč. A budu si muset vzít už další sták. To si děláš srandu, že jsem takhle rychle vypotřeboval torče. Je. Ten je hustý. Ale lopatka mi z něho padla. Hustý. Tady je někde voda. A já bych si ho chtěl zastavit. Určitě, ale jak se po ní... Já, moje plavecké schopnosti jsou opravdu nepoužitelné. Zcela nepoužitelné. Takže si radši vykopu to železo. Než abych se tady někde půl hodiny snažil dostat nahoru. A pak zjistil, že mi to vůbec nejde. Jak je u mě normální, že jo? Takže já to budu dělat asi pomocí bloků. Protože jinak to nevidím. Takže takhle. A teď takhle. Hop. Ne, na ten blok chci vyskočit. Tady si takhle vyskáču. Ještě jeden. Tady si dám torčku. Ona pramení až někde tam ze země do země. Což mě moc nepotěšilo, ale tahle jeskyně vypadá slibně. Ale stejně tu nic nebude, já to vím. Vím to už teď. Tuším to. Tady je pěkná chodba. Hup. Šup. A železo na konci. Takže fajn, aspoň to železo. Šupity dupity, pojď ke mně. O! O, co to je? Proč to tu je? Spawner! Spawner! Kostlivecký spawner. Ne, kostivecky ne. O, co to sakra je? Takový jakože spawner a tady tak díra, jo? Tak jo, dobrý no, tak jako nevadí mi to, že já tam teda hupsnu a budu se pokusit nějak přežít. Posvítíme ten spawner. Tak, ať se tady ty potvory nerodí. Wow, taková průrva, jo? Tak jo, proč ne, to mi nevadí. Teď mi tam šupne zombík a já bych se asi... Wow, tolik železa. Střelný prach a stringy, fajn, to mi nevadí. Chleba a zase... Jo. Dobrý. To je dobrý. Když si vyskáču zpátky, vezmu si tady ten kousek železa. A půjdem zpátky. Teď jenom s kurma jsem přišel, že jo. Asi bych neměl těžit, asi bych měl spíš prozkoumávat. Asi jo, takže na těžení kašlu. Asi od teďka zapnu si tu. Vypnu si ju. Tak, jo, víš pryč. Pan Creeper. Jo. Pan Creeper. Tady si dám taky torč. Ať mi tady ta voda pěkně zmizne. Víš pryč. Fuj. Děli. Pady. Ble. Kša. Fuj. Tady si dám torč. A tady to vede kam? Hej, tady je konec. Tady je konec. A já jsem si zase vzal do ruky krumpáč, takže už víte, co bude následovat. Ano, budu těžit. I když jsem si řekl, že už nebudu. Jsem hroznej. Šup. Aspoň nějaký kousky, protože železo nám dochází, jak jsem si tak všiml. Krapítek nějak s ním plejtvám, nebo já nevím, jak to říct.
A nebo ne, já s ním neplýtvám, jo, strašně rád, ale prostě nevím, nějak mi to nejde, jo, schránit před mou rukou, furt bych na něho macal. O, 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 o. Tohle vede kam? Tohle vede do nikam. OK. OK, OK, já bych si měl spíš přiblížit k hlavě, ať nemusím furt stavit torče. A pan Creeper. Další pan Creeper, třetí pan Creeper. Wow, jak to mám jako teď skočit, no. Pak vidím to takhle, rychle pryč, a rychle další pan Creeper. OK, nebo takhle, tam prostě spadnu a oni neskačou za mnou a zabijou mě. Proč ne? Takhle si tady vyskačuju. To je on. Umři. Ne. To je hnusák. To je takový hnusák, tyjo. Nesnaším je. Nesnaším pana Creepera. Tady jsem ještě. Pane bože. Pane bože. Proč? A já jsem věděl, že jsem si vzal málo torčí. Já jsem to tušil. OK, to nic není, ještě tak. 42 torčí, pane bože. Co s těma torčima furt dělám? Tady je co? Tady je nějaký podezřelý světlo. Železo. Další. OK, takže tahle jeskyně bude navíc dílu, což mi vůbec nevadí, jakože to mi vůbec nevadí. A... já jsem vůbec neviděl v té tmě. A on mě viděl až moc dobře. Umři. Jež pryč, chuj. Kopu si tady to železo, samozřejmě popadá dolů na pana Creepera. Proč ne? Tady další. Taky spadne někam, určitě. Ne. Tak ne, dobře. Tady je zlato, pokud se nemýlím. Jo. Jsem zdál, že to nějak moc svítí. Ale tak v téhle obrovské jeskyni už by sakra mohl být nějaký, jak to říct, opuštěný důl, ne? Aspoň nějaký malej, prosím. Prosím. Ne, ale máme aspoň už jeden spawner, bohužel na zombíky, takže z toho nic nebude. Kdyby to bylo na kostlivce, tak super, bych si udělal už ne XP farmu, ale udělal bych si obyčejnou farmu na kosti, abych vlastně mohl používat konečně ten luk. A já mám hlad, takže se napapám. Mám pěkně kuřátka, jsem mi polískal v té svojí farmičce v kurníku. Dostali pěkně za uši. Jo, to jsem celý já. Furt bych někomu dával za uši. No nic, teď si o mě určitě myslíte nějakou hnusnou věc. Jo, já to vím, já vás znám. Šup, si vyskáču nahoru. Vezmu si to zlato. A tady je voda. Ale ta voda je z někama, kde už jsem byl. No jasný, už vím, z kama je. Tady jsem byl, takže si to ale tady zastavím. Šup. A to zlato tady rozhodně... Pane bože, kde jsem se to dostal? Tady je party. Jo. Zvládl jsem to. Pan Creeper. A to mě... Ne, já jsem tady nechtěl spadnout. Já se musím dostat nahoru. Ale kudy se dostanu nahoru? Tudy jasně ne, že? Tady je slepá ulička. Tak, dobře. Tady je paní slepá ulička. Tam něco je. Rychle. Kopej, mělej, makej. Přidám jeden takhle blok. Šup. Mělej, pryč, fuj, hnusnej štěrk. Tady je co? No, tak, že tu není nic. Ale je už asi... Ne, dobře, furt nevím, kde jsem. Aha, slepá ulička. Tak to jsem se tady jako plahočil. A jako zbytečně, jo? Zbytečně jsem tady promarnil, nevím, 30 sekund, jak jsem se tam chtěl dostat. Jo, proč ne? Já jsem spadl tady tou dírou. Takže tam se musím prostě dostat nahoru. A tohle prostě máme někdy jindy. Někdy. Jak budu mít víc torčí. Protože já vůbec nemám torče. A já jsem, jo, tady přesně, tady. Zlato, pojď ke mně, šup. A teď vzhůru někam k hlavě, a tady byl ten pan Creeper někde. Tam skočím, hoho, surprise. Tak, nikdo tu není? Neříkej, že to je slepá ulička. Aha, taková ulička, jakože, nic moc. Šup, a teď jsem kde? Já to strašně baví dávat ty torče
Lava, která nesvítí? Co to sakra? Lava, která nesvítí. No tak to mě podrž. Prostě lava, která nesvítí. No proč ne? Proč ne? Úplně normálka, že jo? Ale plasknu si na zem lávu, která prostě nebude svítit. Černá láva. Proč ne? Aha, jak jsem dostal na druhou stranu chytrolíní. Takže tady ne, tu jsem si vyhopřil zpátky. Tady jsem nechal jedno železo. Dvě. Šup. Tady ještě jedno a to jste jakože neviděli, jo? Že jsem ho tam nechal. Tak, šup. Tady je ta cesta nahoru. A já se potřebuji taky dostat nahoru. Jak jsem se sem sakra dostal? Ne, tu dva ne. Už vím. Šup, op. Jo, pojď, jo. Fajn. Ah, zombík. Oh, další. Mrtvej na jednu ránu. Mrtvej. Aha. Tady je ta láva, že? Tam nesmím spadnout. Nepouky. Pouknu. Hnusák. Fuj. Furt jenom pukal někomu do ksichtu. Ale teď ten kostě mě asi sejme, že? Protože jsem už dostat. No, on přijde za mnou. Tak jo, proč ne? Pavouk. Kde? Tak. Hnusnej pavouk. A já jsem si těch torčí měl vzít teda o dost víc. Které už mi došly. O nebože, to není nějak moc... OK, tady je slabá ulička, ale tady spoustu uhlí, takže to se tady... Zajdu vytěžit někdy, až nám začne uhlí docházet. Tak, a já bych se stopal tady nahoru, protože tady bylo nějak hodně kostlivců. A je tady zlá voda, tu si hned zastavím, až se k ní dostanu. Pojď, tak jo. Super, a creeperové, moc. Super, zabili se navzájem. Což se mi líbí, aspoň méně práce pro mě. Oh, kostě. Umři. Tak, hladnej kostík. A já mám takový pocit, že jsem úplně brutálně ztracený. Takže já to vyřeším tak, že tady dopokládám ty pochodně. A asi to ukončíme. A já se studna nějak dostanu. OK. Tady je co? Tady už asi není nic, protože máme poslední torč. To je pan Creeper. Jak tam chodí jako po tom kraji, jo? Bože, já nic, já na tebe nechci skočit. Ne. Nechci, já jsem hodnej pan Creeper. Poslední dvě torče. Jedna přijde sem a druhá přijde sem. A já jsem si říkal, že to je konec. Ne, není. Jsem venku. A nevím, kde jsem. Jsem venku, ale vůbec netuším kdy. Jo, už vím. Fajn. Už asi teoreticky bych možná věděl, kde jsem. Zkusím plavat takhle rovně. A myslím teda, že tam... Jo, no jasně, už vím. Takže já si hodím sprinta a doběhnu si dom. Tam to zabalíme a v příštím díle se teda uvidíme znovu v té naší jeskyni, protože jak vidíte, tak jsem tam nechal spoustu neprozkoumaných chodeb a takových věcí, prase uhní. Jak to, že ho to nezabilo? Meči, ty jsi mě zklamal, meči. Hodně, jako čekal jsem, že když už máš ten smite, tak to bude lepší. Ale ne, ty jsi prostě náladový pan meč. Jo, už to tady poznávám. Tady jsem šel, myslím, minule s Chiquitou. Ne, ale jo, dobrý, našel jsem to. Fajn, teď si pohnu rychle, sprintu udělej, kotouli dělej rychle, salta, ať jsme tam co nejrychleji. Skočím díru. O, tam díra. O, hustý. To je hustý. No, rychle. Tak, a možná jste si všimli těch mojich obrázků. Tady jsem si dal takovou lepku. Tady jsou Chuzik Chimsik a pan Creeper. Chiquito, ahoj. Čau. No nic, pro tenhle díl je to všechno. Doufám, že se vám teda líbil. Já jsem si ho užil teda, jakože pořádně jsme si myslím zabojovali. Takže se mějte lidi, čus!